Vážený pane předsedo, vážení členové komise, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás krátce seznámil s hlavními body své disertační práce. Toto téma je důležité, aktuální, protože incidence ischemie mozku je vysoká a ve vyšších věkových kategoriích je ještě podstatně vyšší. Elektrofyziologická sledování během rozvoje ischemie nelze u živých pacientů provádět. Za prvé, protože přicházejí pozdě, a za druhé, to je eticky neschůdné. A během rozvoje ischemické léze se uplatňuje řada mechanismů, které se navzájem ovlivňují, potencují, vytváří různé kruhy, a v tomto kontextu bych vypíchnul změny excitability mozkové kůry, kdy u menší části pacientů je prokázán epileptický paroxysmus. Pro účely prezentace z hypotéz vybíráme následující, protože jsme vybrali model fototrombotické ischemické lézy, museli jsme prokázat jak morfologicky, tak funkčně. Předpokládali jsme, že změny somatosenzorických evokovaných potenciálů a jednotkové aktivity budou přetrvávat, budou permanentní, ta ischemie bude úplná a bude trvat, a že laserové světlo má vliv na excitabilitu mozkové kůry. To jsme se rozhodli prozkoumat na základě pozorování u kontrolních skupin v těch předchozích experimentech, kdy jsme pozorovali určité změny. Fototrombózu jsme vyvolávali po intravenózním podávání fotosenzitivního barviva, které reaguje na osvit tvorbou volných radikálů, které dále působí na endotel, porucha smáčivosti, trombu, uzávěr a tak dále, ischemie. Použili jsme diodový laser, který je zelený, o velmi malém průřezu a výkonu, řekněme, o řád vyšší, než co svítí, co dopadá v našich podmínkách na Zem ve slunce. Makroskopické hodnocení řezů jsme prováděli na tlustých 1 mm řezech ve frontální rovině a po inkubaci v TTC, což je barvivo, které barví vitální mitochondrie s zachovaným respiračním řetězcem. Sledování evokovaných potenciálů a jednotkové aktivity byly akutní experimenty v délce do 1 hodiny a probíhaly jak během vyvolání ischemické léze, tak i po ní. U evokovaných potenciálů jsme stimulovali nervus ischiadicus bifázicky elektrickými pulzy o délce 1 milisekundy, a u obou těchto experimentů jsme prováděli záznam z primární somatosenzorické kůry. Změny jsme hodnotili během celého průběhu experimentu a na to jsme použili nástroje, které jsme pro tento účel vytvořili. U těch dalších experimentů, kde jsme sledovali vliv radiace mozkové kůry na její excitabilitu, jsme prováděli stimulaci laserem, jako kontinuální osvit, částečně se jednalo u kontroly těch předchozích skupin, anebo jako rytmickou stimulaci, a nebo pulzní stimulaci. Statistické zpracování jsme použili běžné metody, jako test na normální rozložení, nepárové, párové testy, jak parametrické, tak neparametrické, podle typu experimentu, a to, co jsme porovnávali. Významnost v kontinuačních tabulkách jsme hodnotili pomocí
kvadrát testu a jako významnou jsme hodnotili P hodnotu menší jak 0,05. Na doporučení oponenta jsme doporučili ještě doplnili ještě Grubův test outliery na odlehlé hodnoty. Krátce k výsledkům. V našem modelu vznikla nekróza pouze v kůře a bílé hmotě subkortikálně. Nezasahovalo to hluboko, určitě to nezasahovalo ke corpus callosum a nepatrné změny jsme prokázali i u kontrolní skupiny, jak vidíte na tomto grafu, v jeho pravé části oproti té levé části, což je experimentální skupina. Mezi těmi velikostmi byl statisticky vysoce významný rozdíl a velikost lézí měla normální rozložení a ty odlehlé hodnoty jsme tam pak ještě nenašli, potom co jsme doplnili ten test. Zde zase k akutním změnám somatosenzorických evokovaných potenciálů, jeden graf za mnoho dalších, kde vidíte amplitudu komponent evokovaného potenciálu měřené v primární projekční oblasti kontralaterálně ke straně stimulace, jednotlivé komponenty a čárkované komponenty, to jsou kontrolní skupiny, kde nebyla podávána bengálská červeň. Zelený proužek značí dobu, kam se svítilo, což bylo do 5 minut. A zde vidíte, že třeba u té první komponenty, té první negativní vlny, že zde dochází, v podstatě už dochází ke snížení amplitudy v průběhu toho svícení. Nicméně po ukončení svícení se ta amplituda postupně někam vrací k normě, zase se zvyšuje a to u kontrolních skupin nastává relativně rychle. Není to teda najednou, ale je to postupně, ale relativně rychle oproti experimentální skupině, jak vidíte například tuto červenou křivku, kde se to navrací někam k normě, až, řekněme, ustaluje až někde ke konci experimentu. Zde vidíte například pozitivní vlnu, první pozitivní vlnu, kde je to vidět ještě lépe. Podobný obrázek zde v trojrozměrném zobrazení ukazuje, jak se průběh jednotlivých komponent vyvíjel během průběhu experimentu, což je tímto směrem. Tady na ose X vidíme průběh evokovaného potenciálu a tohle to jsou jednotlivé epochy, ve kterých byl ten evokovaný potenciál sestaven. To vzniká průměrováním více odpovědí, konkrétně u nás 15 každý 10 vteřin. Zde byl zapnutý laser, vypnutý laser a před tím zapnutím samozřejmě jsme podávali u té experimentální skupiny fotosenzitivní barvivo. Zde vidíte průběh jednotlivých komponent a řekněme díky tomu softwaru, který jsme měli, jsme byli schopni ty nějaké relativně rozumné době najít ten průběh těch vln v celém tom dosahu u všech zvířat, u experimentální kontrolní skupiny obou straně. Takže to byl ten přínos. Zde vidíte, že ten evokovaný potenciál má na začátku nějaký tvar, během toho svícení dochází k oploštění těch vln a zde někde ke konci se ten tvar postupně rekonstituuje, takže tohle je experimentální skupina. U akutních změn jednotkových potenciálů ten experiment byl kratší, to bylo 20 minut a
my jsme zaznamenali u experimentální skupiny, že dochází ke snížení intenzity jednotkové aktivity, znamená počtu těch hrotů, které jsme zaznamenali za nějaký čas. Zatímco u kontrolní skupiny k tomu sice docházelo taky, ale ta intenzita se zase restituovala směrem, řekněme, ke konci sledování. Na rozdíl teda od té experimentální skupiny. Vpravo vidíte interface toho softwarového řešení, které jsme použili, které jsme vytvořili pro účely pro hodnocení, hledání těch hrotů v záznamu. A k té odpovědi kůry na osvět laserovým světlem zase jeden graf za všechny. Zde vidíte spektrum výkonových hustot, kdy na ose X je frekvence a výkon v jednotlivých složkách na ose Y. A zde vidíte tyhle dvě křivky, ta hnědá a Tyrkisová, to jsou křivky, které odpovídají stavu po stimulaci, kortikální rytmické stimulaci laserovým světlem. A vidíte, že zde dochází k posunu do vyšší frekvence. Tady je to kolem 10 Hz, tady v těch záznamech před a po je to kolem 5 Hz. Takže tady i zde jsme prokázali změny. Náš experimentální model ischémie jsme prokázali ischemické ložisko. V porovnání s literaturou je zde hodně proměnných, kromě použití barviva, kromě erytrozínu B, kromě bengálské červeně se jedná o erytrozín B, který má kratší poločas, jiné maximum extinkce, také použití spektra, buď monochromatického záření, nebo polychromatického s tepelným filtrem, nebo použití světelného vodiče, intenzita svícení, doba svícení, velikost a tvar paprsku, tmen potkana a samozřejmě i doba zpracování, morfologického zpracování od vyvolání ischémie, což je vidět například na tomto grafu, kde jsou jednotlivé práce, které používaly tu bengálskou červeň a ty srovnatelné, ty měly malý průřez paprsku, to je velikost těch koleček, jako například tady práce Van Rence nebo Buchkreme Ratzmana, kteří používali nicméně svícení přes kalvu a proto ty léze jejich byly větší, protože tam dochází k rozostření a ten paprsek jako pak svítí na větší plochu. A samozřejmě, že je tam taky vztah i k tomu, jak dlouho se po vyvolání té ischémie provádí měření objemu. U akutních změn somatosenzorických potenciálů jednotkové aktivity jsme zjistili, že ty pozorované změny netrvají po celou dobu sledování, což lze přičíst částečné reperfuzi penumbry. My jsme nesledovali v tom místě, kde se svítilo, ale těsně vedle toho, aby se nesvítilo na elektrodu. A protože jsme našli podobné změny v menší míře i kontralaterálně u kontrolních skupin, tak jsme je prozkoumali dále. Původně jsme si je vysvětlovali mechanismem diaschízy a interneuronálního synaptického propojení. A vzhledem k tomu, že ty změny nenastávají hnedka, ale řekněme třeba za minutu, až po tom, co se postupně, tak předpokládáme, že jsou způsobeny změnami hladin intracelulárních molekul a iontů při osvícení laserovým světlem. Další na té kontralaterální straně těmi efekty, o kterých jsem mluvil na předchozím slajdu. A je zde otázka ovlivnění
například i ambientním světlem a interakcí hmoty a záření, které si myslíme, že ale jsou v celku spíše zanedbatelné. Takže z těch hypotéz, které jsme vybrali pro účel této prezentace, jsme tu první potvrdili. U té druhé jsme vyloučili jednu, druhou jsme nepotvrdili a u třetí jsme ten vliv potvrdili. Závěrem bych chtěl poděkovat svým kolegům z Ústavu normální, patologické a klinické fyziologie, panu školiteli, panu docentu Marešovi, konzultantce, paní doktorce Bernáškové a dalším kolegům, kteří se mnou experimenty prováděli. Z radiodiagnostické kliniky první lékařské fakulty panu profesoru Danešovi, který mi umožnil tuto práci dokončit. Z fakulty elektrotechnické paní inženýrce Manové a docentu Šnorkovi, inženýru Kordíkovi z neuronové skupiny. Paní inženýrka Manová byla vedoucí mé práce, která se předkládala k obhajobě magisterského studia. A samozřejmě můj dík patří i vám zde přítomným, samozřejmě oponentům, panu docentu Otáhalovi, panu doktoru Kurišťákovi, kteří odvedli vynikající práci, a dalším kolegům, kteří s touto prací strávili nemalý čas. A vám všem děkuji za pozornost.